Sociální demokraté chtějí o kauze bývalého ministra zdravotnictví Tomáše Julínka debatovat na zasedání sněmovního zdravotnického výboru. Julínek měl sjednat nevýhodnou smlouvu na provozování letecké záchranné služby. Policie ho viní ze zneužívání pravomoci veřejného činitele a porušování povinnosti při správě cizího majetku a škoda má být skoro 800 milionů korun. Ve vysílání ČT24 Jaroslav Krákora, místopředseda sněmovního zdravotnického výboru. A pane místopředsedo, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. O čem chcete na zasedání výboru debatovat? No tak my chceme, pane redaktore, debatovat o tom vůbec, jak ta kauza vznikla. Tehdy, když ty smlouvy se uzavíraly, tak my jsme na tom před dvěma nebo třemi roky upozorňovali, že to byly nevýhodné smlouvy a jsou nevýhodné smlouvy, které jsou uzavřeny až do roku 2016. Pan ministr to měl tehdy přešetřit a vím, že tam byl silný protest i pana místopředsedy doktora Štětiny, který potom samozřejmě se tím zabýval dál, protože v záchranné službě pracoval i v té části helikoptérové, samozřejmě nejenom na pozemních komunikacích, takže tomu rozumí, je v tom odborník a ty částky samozřejmě, které dostával provozovatel za provozování letecké záchranné služby, konkrétně dvě firmy DSA a Alfa Helikopter, se nám zdály neúměrné. A k čemu jinému tedy na tom jednání výboru ale dospějete, než k tomu, co teď říkáte, tedy že smlouvy jsou nevýhodné a že ceny jsou předražené? Chceme od pana ministra seriózní informaci, jak to doopravdy je, co bude podnikat k tomu, aby to tak nebylo a jaké z toho vyvodí závěry ministerstvo zdravotnictví. Jaké z toho může vyvodit nebo mělo by vyvodit závěry? No já si myslím, tak první, jestli posoudit, jestli ta smlouva je zrušitelná nebo není, že jo, to musí posoudit kolektiv právníků. Za druhé, přehodnotit platby. To lze, to si myslím, že u té smlouvy lze. A za třetí, možná, že tam bude nějaká trestně právní odpovědnost, samozřejmě, kterou nevyvodí ministerstvo, a vyvodí orgány činné v trestním řízení. To je tedy, řekněme, ten politický rozměr. Na druhou stranu, teď to vyšetřuje policie. Neměla by nejdřív policie dospět k nějakému závěru, když no, už je to v té rovině trestní? Ano, já jako taky, pane redaktore, jiný informace nemám, možná se jich dovím dneska na tom výboru, ale jiný nemám jenom z tisku, že jo, takže vím, že tam jde o škodu zhruba 790 milionů, co řekla policie, jo, což je závažná věc a jiné informace nemám samozřejmě. A nebylo by tedy lepší před výborem počkat, až policie tedy dospěje k nějakému závěru? No, já si myslím, že pan ministr, respektive jeho náměstkové, nebo kdo to má na starosti na ministerstvu zdravotnictví, musí přece vědět, co platí, proč to platí, jaké smlouvy uzavřeli a já bych byl rád třeba, kdybych jich dostal k nahlédnutí nebo a tak dále, tak to si myslím, že může probíhat souběžně. Ty firmy, které provozují leteckou záchranku, tak tvrdí, že vlastně nikdo nevyčíslil, ať už tady stát nebo některé další subjekty, že nikdo nevyčíslil kompletní náklady na provozování leteckých služeb. Tak těžko hovořit o tom, že je něco předraženo nebo není něco předraženo. To může být pravda, ale samozřejmě předraženo. Teď to musíme hodnotit k čemu. Samozřejmě, že předraženo třeba ke službám, které poskytovala armáda nebo policie, tak to je předraženo několikanásobně. Služby těch společností DSA a Alfa Helikopter. Ten základní argument je v tom ale, že ty ostatní výdaje, že nejsou komplexní se vším všudy, že například armáda není schopna tu komplexní cenu vůbec vyčíslit vzhledem k tomu, že to je armáda, jakou má strukturu a tak dále. Tak to právě budeme požadovat po panu ministrovi, aby si připravil eventuálně materiály na jednání poslanecké sněmovny a určitě by bylo dobré se s tím zabývat i na poslanecké sněmovně, která bude od 7. května. Máte podezření, že lidově řečeno někdo něco dostal v souvislosti s tímto tendrem? Tak říkám, nechci nikoho obviňovat, já mám taky, pane redaktore, informace z novin, asi není úplně, bych řekl, normální nebo normální vztahově, když se píše, že ministr byl v přímých vztazích jako s oběma účastníky provozovatelů, že s nima nadále spolupracoval. Psalo se, že dostal i sponzorské dary, že jo, to já nevím, ale píše to prostě tisk a něco na tom samozřejmě být může. No, což nejsou tak úplně nové informace, proč jste si je už neprověřili? Tak my zatím samozřejmě ty možnosti nemáme a pro mě ta informace, že si udržoval s někým kontakty bývalý ex-ministr, jako je nová. Já to nevím, já jsem se to dověděl z tisku. Kdyby to jednání výboru mělo být, jak rychle ho chcete svolat, už vám ministr přislíbil účast?
tak my budeme mít výbor, je 15:30, takže od 16:30 bychom měli zahájit zasedání výboru výjezdního v Prostějově a pan ministr přislíbil účast, že přijede a samozřejmě, že tato otázka tam bude nastolena. Budete chtít slyšet i pana Julínka? Pana Julínka budeme chtít eventuálně taky slyšet, ale rozhodně ne, dneska toho jsme nezvali a nepočítali jsme s tím, že by dnes vypovídal nám pan Julínek. Pane místopředsedo, děkuji za rozhovor ve studiu ČT24, nashledanou. Prosím, nashledanou. Jak bude?